vás bublatý kurva. Čes, spravím si kameru. Tak, to je zkušeno. A v tomhle videjku bych chtěl strašně moc poděkovat jakože u mě na Facebooku, na mém Facebooku, že mi pár lidí poslalo, co mám natočit. Strašně moc lidí mi psalo, ať natočím nějaký vlog. Sice už tam jeden mám, ale ať natočím další. A o čem, jako o tom, co se dneska bude dít, nebo já nevím. Jako, strašně mi píšete vlogy na Facebooku, ale na Facebooku mi furt píšete vlog, zasratý vlog. Jako, ale z čeho? Z čeho ten vlog chcete? Jako to je také, že já fakt nevím. Já už to nevím. Jo, hodně lidí mi psal do komentářů, natočím nějaký film jako film. Jako. Můžeme se s klukama dohodnout nějakou střečku, by nám podlehli. Ale ještě se neví kdy. Vůbec se neví kdy, ale už jsme domluveni, že něco natočíme ze střečku, asi. Když mi už dlouho nebudu teďka zatím natáčet, jakože takto. Já nevím. Už udělám také divné. Takže co? Jedna. Takže a... Takhle. Ten vlog. Takže co chcete za vlog? To já nevím. Počkejte, jak jsem se zahleděl. Dobré. A vlog, zaskurvený vlog, ale z čeho? Života. Dnešního dne. Včerejšího. Jo, včera jsem byl venku, už máte vlog, čau. Čau. Už to můžu vypnout. No, jako. Milý kubeček. Takže jsme zpátky, já se na něco díval, v pohodě už. Tohle bude vlastně také video, už je to napadlo. Ti, co točí hate videa na jak se jmenoval, asi teraz. Zachy, už se vím, jak se jmenuje, Zachy. Na Zachyho. To tupší než já, protože jako lidi, co na něho točí videa, tak jako hejt samozřejmě. Mně se osobně Zachy líbí. Jako, vole, jenom videa. Fakt, jestli si to, vole, napíšete do komentářů. Kurvy zmrdané, některé, jenom některý, něco jako školu. Jako neříkám, že jsem nějaká bozna zasratá, ale prostě co vám na tom je? Ti, co mu tam píšu zasraté komentáře, co toto, tak mu akorát tak možná závidí za to, že má lepší videa než oni sami. Takže on je stejně starý jak já, takže byste mohli dostat rozum. A hlavně ty vole hagi, jako na tu zasratý týpky, na toho debila, co točil ten vlog od Půlovi, teď nevím, jak se jmenoval. Klidně, na ně to tež, že to fakt mají neschopné, v hlavě to nemají v pořádku, ale
To Zachy je lepší než ty kamo. On má skoro víc odběratelů než ty. Takže bych si, vole, srovnal to v hlavě pořádku, prva ty debile. Hej, to není, ale prostě... Podejte chodně videí. Takže... Fakt nemáte rozum někteří. Fakt vůbec. Vůbec. Čo mi bolí noha. Už se spát, já už nevím, co mám dělat, do prdele. Emoji challenge, vole, takže určitě nebudu mít. Chci se podrbat na čelo, jako kopat. Takže byste mohli mít rozum někdy. Bolí nohy, jak píše svůj závol, kurva. Jo, budem točit video asi s kámoškou, neslibuju nic, kdy to bude, to vám zatím ještě nemůžu říct, protože to sám nevím, ale určitě se na to pak příště podívejte na mém kanále, je to Bubazí. Určitě se na můj kanál podívejte, nemůžu vás nutit, že tam musíte dávat nějaké like nebo tak. Podívejte se na to, když se vám to nebude líbit like, když se vám nebude líbit like, nebo píček. Jo, nic. Takže tak a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Čau.